Sáknete do ksichtu trošku toho vindalu. Rozežer mu to držku. A víte, co se stane s říškou orlicí, když na ní sáknete trochu toho vindalu, ale jenom malinko. Je z ní vypelíchaná slepice. Takže vindalo! Páte pál! Thank you.
závěr. Dobrá, vole. Máte rádi oranžovou barvu? A máte rádi kamikáze? A máte rádi agenty? A máte rádi Spojené státy? A máte rádi Větnamce? Máte rádi banány?
křesťany ve Větnamu bylo svinstvom a hodně lidí si myslí, že v současnosti, když skončila studená válka, takže je svět bezpečnější. Ale není to pravda. Pořád ještě žijeme ve stínu nukleárního armagedonu!